to vyšlo na dlouhatánský Bolt, rozbalil svoje tempo a vidíte, jak se vzdaluje ostatním. 9,77. 9,77, ale bohužel o 1/10 nad 2 metry vítr v zádech. Jinak jsme viděli suverénně nejlepší výkon letošního roku. 9,94 zatím Michael Rogers. 9,77, ale čas Asafi Paula odolá v tom rekordu meetingu. Škoda jenom, že to, co předvedl Usain Bolt, bylo opravdu dokonalým odvděčením se organizátorům. Od soboty je nejlepší sportovec světa roku 2008 v Ostravě. Dokazuje, že navzdory celé té popularitě, celé té obrovské mediální vlně zůstává stále sám sebou. 9,77, čas, který se rozlétne z Ostravy. Jenom bohužel malým dvojitým B. Teď tedy zpomalený záběr, zpomalený záznam vrcholu dnešního večera. Sprinterská stovka, podání světového rekordmana a olympijského vítěze. Je to neuvěřitelné, co je schopen předvést. Jen 30-40 metrů s ním dokáží velice solidní sprinteři držet krok. Na druhém místě za Boltem Craig Pickering ve třetí dráze 10,08. Potom Ronald Poňo na Samuel Francis, ale tohle je velké, velikánské solo jednoho. Skvěle se předvedl Craig Pickering v osobním rekordu. Bohužel ta podpora větru o 10 nad povolenou míru